Stovky návštěvníků a milovníků malých vláčků mohli o uplynulém víkendu obdivovat práci členů klubu železničních modelářů z Prahy. Přivezli prezentovat svou dlouholetou práci, na které strávili tisíce hodin. Zhruba 10 lidí se na tom během těch 10 let, jak kdyby kdo měl čas, podílel, aby vzniklo tohle dílo. Nejzajímavějším exponátem bylo 30 metrů dlouhé kolejiště, které je vytvořeno podle předlohy skutečných stanic a terénu železnice kolem Kájova. Malí i velcí obdivovatelé vláčků si nenechali ujít ani dalších 5 menších kolejišť. Děti se nejenom rádi dívají, ale hlavně si ještě radši hrají, takže jsme tady připravili malé vláčky, aby si mohli vyzkoušet, jaké to je být strojvedoucím. Ovládat mašinky bylo možné staršími analogovými pulty i moderně pomocí tabletu. A hráli si nejen děti, ale zavzpomínat na dětská léta přišli i dospělí. Měli jsme vláčky tak, jak všichni asi v mých letech, tak jsme měli vláčky. Takže bylo, je to úžasné tady, ty detaily, to je opravdu krásné. Je to velice pěkné, člověk si hlavně může pohrát, a tak pro ty děcka úplně super. A člověk obdivuje, že vůbec někdo má tu trpělivost s tím hrát, tady to velké kolejiště. No, ukazoval jsem dneska i sousedovi, co máme vláčky doma, že bychom jich mohli poskládat znovu, jsou v krabici smotané, takže uvidíme, třeba nás to bude inspirovat. Obdivovány byly nejen železnice a lokomotivy, ale malebně vymodelované krajiny, věrně vypadající stromy, domy, modely autíček, figurky lidí a zvířat. Ta krajina, kde se to dělá různě doplňky ze sádry, tráva z molitanu, případně takových nějakých speciálních voskínek, které se dají koupit, a řeky a podobně z různých kamínků a prysky říc. Pokud jste výstavu nestihli, nezoufejte, možná za rok už se vláčky do Vsetína zase vrátí.